průmyslovém Norrköpingu ležícím 160 km na jih od Stockholmu žije také Blanka Carlson, česká badatelka, historička zabývající se pobyty Komenského, Smetany a dalších Čechů ve Švédsku, ale nejen jimi. Já jsem vždycky dělala knedlíky ve Švédsku, takže jsem musela nahradit hrubou mouku, která tady neexistuje. Takže jsem vždycky vzala hladkou mouku, krupičku a strouhanku. A teď teprve loni jsem se dozvěděla, že tato mouka je nejlepší na knedlíky. No a když chcete udělat pořádné české knedlíky, tak to chce aspoň 3 krabice. Kameraman, prosím, vařečku. Ono i v tom jídle je to češství, protože vlastně jídlo to je kultura. Takže člověk, když ukazuje knedlíky, tak vlastně propaguje českou kulturu. A vždycky jsem nervózní, že se nepovedou, protože marná sláva není to hrubá mouka. Blanka naučila česky švédského manžela, který je obchodníkem a má čilé kontakty s Českou republikou. Je to tak, já pracuji pro 2 firmy. Já pracuji pro 1 firma, která je blíž Stockholm. To je moje staré odbor od aromata pro smyslinový podnik a pro napoje. Česky mluví i oba synové. Já jsem na děti mluvila od jak živa česky od porodu. Mateřská řeč je jako mléko, které dítě saje do sebe, když matka ho kojí. Tu hudbu, kterou dítě slyší, ta je čistá, když mluvíte mateřštinu. A když mluvíte na dítě řečí, která není vaše, tak to dítě slyší nečistý jazyk, čili špatné tóny. Pro vás je čeština tak běžná jako kartáček na zuby a ranní káva, ale pro nás Čechy v cizině je to magická síla. A to považuji za velký úspěch, že ty děti spolu mluví česky, protože říkám, mluvte spolu česky, protože až umřu, tak vám zbyde ta čeština. Pravda je ta, že my jsme to dělali přirozeně. Já na manžela česky, manžel na mě švédsky. My jsme z České republiky vlastně odcházeli po 10letém životě v Praze, kdy první syn se tam narodil, dostal švédský diplomatický pas jako syn diplomata a již tam žil v tom dvojazyčném prostředí, protože chodili jsme na ty recepce a tak dále. Ale potom právě jsme mysleli na ty děti, co se týče země, že buď to bude moje země nebo manželova země. Blanka Carlson založila v Norrköpingu vlastní vydavatelství Blanka Pragensis. Nejzajímavější část její práce je objevení latinského anonymu, který ležel 350 let ve švédské knihovně. Šlo o neznámý rukopis Komenského. On byl v Norrköpingu a bylo to přes toho Ludvíka de Jera, což byl jeho mecenáš. A Ludvík de Jer tady zanechal knihovnu. Takže já jsem prošla všechny tituly a našla jsem 11 děl Komenského, zakatalogizovaných podle Komenského. Jsou tam desítky anonymů v té knihovně. Teď najednou se dívám, Holandsko, politika, Dererum humanarum emendatione consultatio catholica. Tak to víte, každý Čech zareaguje, to je prostě porada Komenského. Tak jsem se na to podívala a ono to je obálka, 22 stran. A není to nic jiného než Europae Lumina, světlům Evropy, čili Komenského předmluva k jeho dílu, obecná porada, které má 1500 stran. A toto je 22 stran z 1500 stran. Blanka Carlson o tom vydala několik studií, dala rukopisu název Finspångský a vydala jej jako kritické pramenné vydání.
Blanka má nepřeberné množství koníčků. Patří mezi ně malování obrazů, sbírání krojových součástí, step nebo historický šerm, který provozuje s mladším synem Richardem. Tak tady stojím já, Blanka Pragenzis, vlastním jménem Blanka Carlson, rozená Popelková. Narozená v Praze, tudíž tato totožnost Pragenzis. A jakožto historik a badatel jsem se dostala k historickému šermu, protože je to romantika, je to krása, je to umění a je to věda. Takže s vlastní skupinou historického šermu šermujeme skutečně podle historických knih. A k historii každého národa jistě patří i kroje. K těm nejkrásnějším patří ty moravské. A já vždycky říkám Švédům, nedívejte se na mne, dívejte se na kroj. Toto je dílo těch moravských babiček, které jsou skutečné umělkyně. Folklor, to je sůl země. Je to umění a asi to umělecké, to estetické, to nádherné. A když je člověk v kroji, tak se cítí jako v oblacích a tak nějak skutečně v parádě.